Mámo, svaž mi můj ranec, je ze mě europoslanec. Ještě si dám jednu jogobelu a rychle mažu na vlak do Bruselu. Mám očích slzy a bolno mi je, oni mě poslali do Belgie. V Belgii od moře studeně fíčí, pěkně vám děkuju, moji voliči, za mrzký peníze do cizí země. Chápete?